No v televizi já jsem čekala, že přijde nějaký moderátor, hezký, jakože takový navoněný, oholený, no Riga čaje s delfínem, s myšáčkem si tady povídám, ahoj. Čau, ty našu karengi čaje, moc mi líbíš, až si ledovýho čaje, mám to čerstvý. No. Ježíši Kriste! Ale on je strašně drzej, víš, jako on normálně je přímo na facku, že bych si mu dala facku a on by normálně, jako rozumíš mi. Marcelo, ty by si tady zdechla v nervech, to co? Podjíždím eskalátorem.